květní oči to mělo. Ale zase na dvě masa. A víno, že jo, jsem koupila vegan. Jo, on to ví, jo. Oh,
Tady u toho bylo
Oni musí vyrovnat. Máme za sebou souboj s prvním týmem tabulky a mám před sebou střelce všech tří branek, to znamená hat-triku. Jak jsi prožil to utkání? No tak opět jsme dávali dohromady mančaft, takže nebylo by jasný vůbec, kdo nastoupí. Nakonec jsme se sešli v docela dobrým počtu. No a opět jsme přizpůsobili taktiku a jako bojovností jsme to jako dokázali mě porazit, no, jako myslím si, že všichni bojovali, včetně úplně všichni a všichni vydali ze sebe 100%, takže jsme dokázali vyhrát a myslím si, že jsme potvrdili výkony, které jsme podávali v minulý utkání. A věřil jsi, že dáš prvnímu mančaftu 3 góly? Nevěřil, ale vyšlo to. Mělo to být už měsíci, kdy jsem ty góly mohl dát taky a věřím, že kdybych ty góly dal, tak bychom vyhráli měsíci. No, těšíme se na další zápas o Pošici. No. Tak jo, já ti děkuju za rozhovor a doufám, že příští zápas zase opět nějaký góly dá. No.